si jedem. Chugging Pus, veselé vláčky. Nabereme náklad. Jak famózní. Jak kurýři. A odznaky je čas na... Moje odznaky! A dnes je to odznak kurýra. Skvělé. No, a co je to kurýře? To je ten, kdo něco doručuje. Každý z vás musí do 5 hodin doručit 3 zásilky. Fůra času, už svištíme. Výjimky. Ale ne, je to porouchané. Teď budu muset jet kolem. Děkuji, Broníku. Nemáte zač, pane Mysterioso. U všech sirén. Čagakadabra. Velkolepá hůlka. Teď můžu zdokonalit svůj nejmilejší trik. Přeříznutí vláčku na půl. Já bych už jel. Jenom tě tahám za kolo, klid! Díky, Koko. No to byla rychlost. Byla bych ještě rychlejší, nebýte rozbité výhybky. Hm? Málem jsem vykolejila. Rozbitá výhybka? Koko, musíš mě tam honem vzít. Ale já se snažím o odznak. Když to nespravím, může se stát neštěstí. No, no, to je pravda. Dva by byly, ještě jeden. Je to hotovo. Díky za pomoc, Koko. Promiň, že to tak trvalo. Nevadí. Určitě to ještě stihnu. Nasedej, Edo. Tak. Jeďko, ahoj, Koko. Jeď. Taky máš poslední zásilku? Ne, mám ještě jeden balík do města a náhradní díly pro doktorku Lingovou. Koko, ale to asi těžko stihneš. Ale musím to zkusit. Mám nápad, mám také balíček do města. Můžu vzít oba. Díky, Broníku. A ty jsi vlakosný přítel. Čeká, čeká. No ne. Jo. Výborně, vláčky. Doručili jste všechny zásilky včas. Ale já neví. Broník mi pomohl, měla jsem zpoždění. Já vím. Ty to víš? Ano, odvezla si Edu na opravu výhybky, takže si nakonec doručila 3 zásilky. Gratuluji vám. Oba dva jste získali odznaky kurýrů. Ale kde jsou vy? Zvláštní zásilka. Vlakózní! Vyrobilo studio Bear v roce 2019.